No vám řeknu, to mi fakt nevyhovuje tohle, to takhle se nemakalo ani za Marie Terezie. To nevíš. To vím. To nevíš. Vím. Normální ženská by nechtěla po valcíře, aby šla dvě tuplovky po sobě, to není normální. To by se zdivil, no. Jednou všich to by dělá Marie a druhou by dělá pořád Terezie, vole. To není obyčejný šutr, to je... Zrod velkoměsta! Kdo to byl? Alenka. Ale na tu moc nekoukej, mladem, to mám rozdělanou, víš? Jo? Přesně tak. Na tu moc nekoukej, protože mám taky rozdělanou. No je tady víc lidí, co jim mají rozdělanou. Ale co ty se starý o ty své včely, vole? Ale jo, jo. Chlapské záležitosti a ty pobyt, jak to bylo dál? Mám na mysli jedno půvabné ženské jméno. Emily. Vždycky jsem pro něj měl slabost. Emily, ocel do celého světa! A hodil jsi ten moc? Myslela jsem... Poldy! Ale tak se jmenuješ ty, budu si vás plést. Bude se jmenovat Poldy a ve znaku bude mít moji podobiznu. Grafik to doladí. A utrhl mu to ruku. Ne. Já vím, chytlo to za obě ruce. Pomalu ho to vtahovalo a sekalo zaživa na kousičky. To by měl ještě dobrý, ne? Ale musíme to řešit tady u toho žrádla, já fakt nemohu tě už. Ne, žrádla. Připomněl 26. ten catering si bude. Co? No tak, sekaná bude.